Dobré odpoledne ze zimního stadionu v Uničově u dalšího mistrovského utkání krajské ligy Připravek ročníku 2008 mezi klukama Orlíkama Uničov a hosty ze Šumperka. Dnes opět náš tým v 10 lidech plus golman, protože Johnnyho máme na dovolené. Ten si užívá u moře, jestli se dívá, tak ho zdravíme. A naše sestava je následující. Zase to budu brát postupně, jak vidím kluky. Takže Tobíš, Kory, Luky, Tomáš, Paťa, Šimon, Olaf, Vojta, Maxa a Kuba. To je 10 hráčů do pole a plus Bobo do brány. Takže to je celá naše desítka, v podstatě vše, co máme. A hosté, když to tak spočítám, 2, 4, 6, 8, 10, 12 a golman, takže jsou na tým zhruba podobně jako my. Takže 12 plus golman, takže na 3 liney a na 2 obrany. Rozhodčí dnešního zápasu jsou pan Burda a Vojta Gerhardt. To máme zde, pana Burdu máme zde, takže v podstatě už máme na ledě všechny, tak kluci si ještě rozhodili puky, takže asi bude nějaký trošku rozbrus, rozstřel a jde se na to, takže za malinkou chvíli budeme pokračovat.
Tak máme všechno nachystáno k začátku zápasu. A za malou chvíli nám všechno začne. Takže teďka momentálně na bully center Tobiš, Tomáš Pekr vpravo, Paťa vlevo, v obraně Kory a Jirka. No a v bráně, jak už jsem říkal, Bobo. Takže zápas nám právě začal a pojďme fandit Uničov, ole. A je tu první faul na straně Uničova. Za vražení, nahrazení, pojede Šumperk nájezd, ale úplně zbytečně, nevadí. Nájezd vykonává hráč číslo 7. A Bobo úspěšně chytá, takže nebylo proměněno, můžeme pokračovat dál za stavu 0-0.
A máme tady první gól zápasu, který střílí v čase 9.56, znamená 5.04. Lukáš Smekal, stav utkání 1-0 pro Uničov. A máme tu druhý gól v Uničov, co střílí Uničov. V čase 7.50 střílí Lukáš Smekal. Takže jediný střelec dnešního zatím zápasu. Stav utkání 2-0. Thank you.
A máme to snížení ze strany Šumperka v čase 6.31. Stav utkání 2-1. A máme tu druhý trest na straně Uničova v čase 2.44 za podražení Šumperku 11.
Nájezd se bude opakovat, jelikož rozhodčí hostujícím vysvětlí, že nesmí během nájezdu klepat hokejkama. A nájezd ani na podruhé nebyl proměněn. Za faul na Olivera na vražení, na hrazení 11 Šimon Žovinec. A nájezd proměňuje. Stav utkání 3-1.
Skončila první třetina mistrovského utkání mezi domácími Uničovem a Šumperkem. Stav 3-1 pro Uničov. A za malou chvíli nám začne druhá třetina mezi domácími Orliky Uničov a Šumperkem. Stav utkání 3-1. Střelci dvakrát Lukáš Smekal a jednou Šimon Žovinec.
11:46 a Kuba Slováček snižuje na 4:02. A 11:22 na 4:03 snižuje Ondra Karafiát. Šumpert pojede další nájezd za příliš mnoho hráčů na ledě. A nájezd byl proměněn hráčem číslo 7, stav utkání 4:4.
v čase 6.52 druhé třetiny dává Oliver Andrle stav utkání 5-4.
Tak nám skončila druhá třetina. Po druhé třetině je to 5-4, to znamená, že Šumperk vyhrál 2-4. Po první to bylo 0-3. A za malou chvíli se zase bude pokračovat.
čas 6.54. Další nájezd na straně Šumperka, tentokrát za podražení. Nájezd vykonává hráč číslo, nevím, uvidíme. 20? 20, Vogel. A nás pro změnu nedal, takže stav zůstává 5-4.
oddechový čas na straně Šumperka. Máme přesně 2 minuty do konce utkání a stav je stále 5-4. Čas 1:38, Šumperk srovnává na 5-5, střelec branky Ondra Karafiát. Tak buď se bude prodlužovat, anebo se pojedou nájezdy. Jedno z toho. Záleží, na čem se trenéři domluví. Ale asi podle toho, že zůstávají kluci na ledě, tak se asi bude hrát prodloužení.
takže se nám bude hra prodlužovat, bude se hrát 4 na 4 klasické prodloužení.
Hra byla přerušena, protože na hřišti zůstal ležet hráč číslo 7. Ale už se zvedá, takže asi všechno bude v pořádku. Thank you.
Čas 2:10, šestý gól střílí Kory. Stav 6:5. Čas 1:33,
Sedmý gól domácí střílí Paťa, stav utkání 7-5. Tak po dohodě trenéru ještě každý z hráčů si dá po jednom nájezdu. Tak první jde Kuba Slováček. Ale dál, bohužel mu puk utekl. A na druhé straně pro změnu pojede taky Kuba. A taky nedává. Takže stav 0-0. Tak nyní na straně Šumperka hráč číslo 8. A dává. Šumperk vede 1-0. Za Oničov pojede Maxa. A nedává, takže stav zůstává 1-0. Na straně Šumperka jede Foggy. Tak
Dává, takže 2-0. Tak za Uničov jede Kory. A taky neproměňuje, takže stále 2-0 po třech sériích. Nyní na šumperské straně hráč číslo 3. Bobu chytá, takže zůstává stav 2-0. A na straně Uničova jde Vojta. A těsně minul, takže stále 2-0. Nyní hráč číslo 21. Také nedává. Tak jede Peky. Tomáš Pekr. A dává, takže 2-1. Na šumperké straně je hráč číslo 7, předpokládám, ano. A Bobo chytá. Teď jede Luke. Nedává. Stále 2-1. Nyní hráč číslo 12. A dává. 3-1. Za Uničov Paťa. Ale bohužel se nepodařilo. Za šumperské straně hráč číslo 15. Dává s brzdou, takže by asi nebyl platit. Nyní Oliver. Nepodařilo se, takže nic. Teďka Ondra Karafiát. Krásně trefil do šibenice, nádherně úplně vymetl růžek. To byš? A dává. Další za šumperky jede hráč číslo 11. A dává. Nyní jede Šimon. A zůstává po předbrankovou čáru, takže nedává.
tak nám práve skončili nájazdy, ktorí určite vyhrali šumperští, asi o dva góly. Myslím, že sme videli pekný hokej na obidve strany, bojovný, dravý, a myslím si, že tady tí dva manšafty v téhle soutěži nemají konkurenci. Pravděpodobně je to nejlepší, co tady v Olomouckém kraji máme, takže dobrý zápas na obě dvě strany, bojovný, a myslím si, že kluci zasloužili pochvaly všichni. Takže to je pro dnešek vše. Přeji vám pěkný večer a zase ještě někdy nashledanou, ještě možná příští týden z Olomouce, kde budou hrát kluci v úterý, jestli se nepletu. A o víkendu se uvidí, co bude. Záleží podle nominace. Takže a podle signálu. Takže pěkný den, pěkný večer a zase někdy naslyšenou, naviděnou.